Attica. Nejkrvavější vězeňská vzpoura v dějinách Spojených států amerických. Uvidíte unikátní záběry zevnitř? Chtěli jsme od nich jen obyčejný lidský respekt. Rukojmí jsou na lávce s noži na krku. Stali jsme se jazyčkem na vahách. I ze zákulisí v době, kdy se události měnily v tragédii. Policie a dozorci jen prahli potom vpadnout dovnitř. Otázky a odpovědi. Závěrečná zpráva. Vzpoura ve věznici Attica. Září 1971. Věznice Attica, stát New York. Věznice právě chystají snídat. V budovách této pevnosti s nejvyšším stupněm ostrahy žijí nejnebezpečnější zločinci státu New York. Mike Smith je jedním ze 116 členů vězeňské stráže, kteří jsou právě ve službě. Doba jídla je pro dozorce nejnebezpečnější. Kritickým časem, kdy je ve vězení největší pohyb lidí, je doba jídla. To platí i v Attice. Věznice se skládá ze 4 písmeny označených bloků s celami, které jsou propojeny ústředním velícím centrem zvaným Times Square. Nastane-li problém, z Times Square se může kterýkoliv blok na dálku uzamknout a tak izolovat. Normálně jsou vězni po snídani odvedeni 60 metrů dlouhou chodbou na vycházkový dvůr. Dnes ale vedení věznice rozhodlo, že se má 41 vězňů z bloku A vrátit do svých cel. Proč se dnes musí vězni vrátit zpět? Aby zavedli zpátky vězně, který byl před chvílí vypuštěn ze své cely. Během nástupu si dozorce všiml, že jeden vězeň z bloku A odjistil dveře zavřené cely a vypustil odtud vězně do řady ostatních. Protože byl dozorce ve službě sám, odvedl muže na snídani a poslal naléhavou zprávu vedení. Když zjistili, že ten vězeň šel s ostatními na snídani, rozhodli se, že je pak všechny izolují v tunelu A. Až budou vězni uzavřeni v tunelu A, vyšlou se další stráže a ty je eskortují zpátky do jejich cel. 8 hodin 50 minut. Dozorce vede 41 vězňů chodbou směrem k vycházkovému dvoru. Když vězni dojdou k vratům na dvůr, zjistí, že byla dálkově uzamčena. Vězni v mžiku pochopili, co se děje a po kom stráže jdou. Vězni reagují výbuchem násilí. Několik z nich zaútočí na jediného dozorce ve službě. Než stihnou dorazit další stráže, situace se vymkne kontrole. Rozlobení vězni se přidávají ke vzbouření a valí se k ústřednímu velícímu centru věznice. V prostoru Times Square má hlídku dozorce William Quinn. Dav vězňů prolamuje vrata. Někteří z nich zuřivě napadnou dozorce Quinna a prorazí mu lebku. Dozorce John Stockholm je na stráži v blízké chodbě. Podíval jsem se za sebe a chodba byla plná vězňů, přibíhajících od Times Square. Dál už si jen pamatuji, že mě začali bít. Nejprve myslím koštětem a pak mým obuškem. Vězni berou Stockholma jako rukojmí. Připojují se další vězni, obsazují některé bloky s celami a vězeňský dvůr. 9 hodin 15 minut. George C. Neves pracuje v zámečnické dílně na druhé straně dvora. V Attice má strávit 11 let za zabití. Najednou je slyšet ječení, sirény a my nevíme proč. Protože zvuk sirény znamená vždycky problém. Dozorce Michael Smith má v dílně stráž. Vězni náhle prolamují její dveře. Bylo to jako když se dveřmi vevalí obrovská vlna lidských emocí. Octl jsem se na podlaze u zdi. Vězni mě byli a kopali do mě. Smith se také stává rukojmím a je vyvlečen na dvůr. Zvenčí je vidět hustý oblak kouře stoupající z budovy věznice, kde vzbouřenci zapálili kapli a prádelnu. 9 hodin 45 minut. Doráží policie státu New York a komplex obklíčí. Se střechy domu stojícího jižně od věznice natáčí tento záznam na 8 mm film.
Toto jsou dvůr D a budova D, kde se shromáždili téměř všichni vězni. Na dvoře je nyní více než 1200 vězňů, spolu s 42 dozorci a civilisty, kteří se stali rukojmími. Proč se ke vzpouře připojilo tolik vězňů? Napětí kvůli podmínkám ve věznici už dosahovalo bodu varu. Atika je přeplněná a zdravotní péče je zcela nedostatečná. Vězni se smějí sprchovat jen jednou týdně a dostávají pouhou roličku toaletního papíru na osobu a měsíc. Vězni z národnostních menšin, kterých je v Atice více než 60%, jsou navíc přesvědčeni, že bílí dozorci jsou rasisté. Chtěli jsme více zástupců menšin ve vězeňské stráži. Chtěli jsme, aby v ní bylo více Hispánců i zástupců černé komunity. Někteří strážní veřejně nazývají své obušky klacky na negry. Vězeňské sportovní týmy jsou segregované a jsou zde i zvláštní holiči pro bílé a pro černé vězně. Abyste věděli, i stříhání vlasů bylo rasově rozdělené. Kdybych byl pracoval v holičství a do křesla si mi sedl běloch, šli bychom oba na samotku, protože černoch nesměl stříhat bělocha a naopak. V posledních měsících se objevily signály, že se mezi vězni cosi děje. S bílými spoluvězni se spojily i skupiny, které se obyčejně drží stranou od všech ostatních, jako černí panteři, portoričtí Young Lords a černí muslimští stoupenci organizace Národ islámu. Vede je k tomu společný zájem o zlepšení podmínek ve vězení. A když se nyní nepokoj rozrůstá do rozměrů vzpoury, objevují se i rozhodní vůdci. Rukojmí Mike Smith sleduje, jak spolu vězni neuvěřitelně efektivně spolupracují. Vězni se rychle zorganizovali do různých skupin, jak se mi zdálo, podle podobných potřeb. Nejvíce se v situaci orientují mladí muži z newyorských get, obeznámení s právě probíhajícím bojem za občanská práva. Vnímají systém správy vězení jako typický projev v Americe hluboce zakořeněného rasismu. 200 černých muslimských vězňů si přeje, aby ve stravě nedostávali vepřové maso, protože jim to jejich náboženství zakazuje. Vůdci povstání společně sepisují seznam požadavků, který zahrnuje vyšší mzdy, lepší životní podmínky a více náboženské svobody. Rozhodnou se, že nebudou mluvit s představiteli správy své věznice, protože jim nevěří. Budou jednat pouze s komisařem pro vězeňství státu New York, Russellem Oswaldem a newyorským guvernérem Nelsonem Rockefellerem. Vůdci vězňů pověří 37-letého Franka Smise, odsouzeného za ozbrojené přepadení, aby si vzal na starost otázky bezpečnosti. Vězni mu říkají Big Black a všichni ho respektují. Byl to obr, měřil skoro 2 metry a vážil snad 150 kilo. Hrál americký fotbal. Když ten něco nařídil, lidi ho poslechli. Smith bude mít na starosti bezpečí lidí zvenku, kteří, jak vězni doufají, přijdou vyjednávat. Za bezpečí rukojmích bude ručit skupina muslimů odmítajících násilí, protože jsou jejich jedinou pákou pro vyjednávání. Vzpomínám si, že vůdce muslimů nařídil svým stoupencům, že nás mají ochraňovat. A pokud by museli dát svoje životy za naše, mají to udělat. Několik rukojmích bylo zraněno, 2 jsou v bezvědomí. Muslimští vězni odnesou raněné k přední bráně a nechají je tam zaměstnancům vězení. Je mezi nimi i William Quinn s lebkou proraženou na 2 místech. Venku se už rozložily televizní a rozhlasové štáby. Přijíždí stále více policistů a dozorců a strachující se rodinní příslušníci rukojmích. Štáby filmují propuštění zraněných rukojmích. Dozorce Quinn je naložen do sanitky a rychle odvezen do nemocnice. V tuto chvíli vedení věznice z celého komplexu ovládá pouze kanceláře, ošetřovnu a jídelny. Vzbouření vězni obsadili dvůr D a bezpečnostní velící středisko Times Square. Policejní kamery monitorují situaci. Skupina vězňů se zamaskovala prostěradly a baseballovými helmami a staví barikády. Očividně se připravují k odporu. Vidíme několik vězňů, jak vynášejí ze dvora B židle a lavice.
Státní úředníci považují za podezřelé, jak rychle a účinně dokázali vězni Attiku obsadit. Historička Heather Thompsonová říká, že v roce 1971 vládní představitelé nechápali, že obsazení věznice bylo spontánním bojem za práva vězňů. Domnívali se, že levičáci povstání předem naplánovali. Vládní činitelé nabyli pevného přesvědčení, že jde o jakési revoluční spiknutí a už od prvního dne se této představy usilovně drželi. Velitelé se bojí, že to je jen začátek. Chtějí nastolit právo a pořádek dříve, než se jim situace zcela vymkne z rukou. Běžte k nákladnímu autu a vezměte si pušky a brokovnice. Poklusem vpřed! Září 1971. Věznice Attica, stát New York. Více než 1200 vězňů obsadilo věznici. Mají rukojmí, 39 dozorců a civilistů. Protestují tak proti životním podmínkám ve vězení. Žádají, aby s nimi jednal člověk, který má na starosti New Yorkské státní věznice, komisař Russell Oswald. Venku před věznicí je připravena skupina policistů státu New York a dozorců z Attiky. Je jich přibližně 100. Improvizovaná jednotka je stále neklidnější. Očekává se příjezd komisaře Oswalda z hlavního města státu. Úřady státu monitorují situaci se střechy, z níž dohlédnou až do věznice. Tyto unikátní záběry nám ukazují ohnisko vzpoury. Vězni obsadili řídící středisko vězení. Během několika hodin vězni shromáždili arzenál primitivních zbraní, sekyr a kladiv ze skladů věznice. Mají také dvě zbraně na vystřelování slzného plynu. 11 hodin. Vedení se rozhodne, že blok po bloku vybojuje věznici zpět. Rozdělíme vás do skupin po 5. V těch budete operovat. Jednotka vstoupí dovnitř a snadno obsadí blok E. Zajistí 960 vězňů, kteří zůstali ve svých celách. Někteří vězni mávají z oken bílými vlajkami, aby dali najevo, že nepatří ke vzbouřencům. Jiní ale zuřivě brání Times Square a čtvercový dvůr D. Zabarikádují vrata a vystřelují slzný plyn. Mike Smith je jedním z dozorců, kteří jsou v rukou vzbouřenců. Několikrát nám dokonce řekli, že se blíží naši lidé a chtějí nás zachránit. Ale z nějakého důvodu se to nikdy nestalo. Vedení věznice a policie se shodnou, že se o dobytí ostatních částí zatím nebudou pokoušet. Proč policie státu New York nenasadila více sil? Pokud by se vězni bránili, museli by jednotky naslepo střílet do dvora. Další alternativa by byla boj muže proti muži s více než 1200 vzbouřenci. Proto vedení souhlasí, že počká na komisaře Oswalda. Doufají, že vyjedná klid a zachrání tak životy mnoha lidí. Současně ale státní policie povolává do Attiky dalších 550 mužů. Shromažďuje síly pro případ nutnosti ozbrojené konfrontace. Za scénou se všichni připravují k útoku a s napětím očekávají, zda se Oswaldovi vyjednávání podaří. Jestliže Oswald neuspěje, jsou připraveni dobít vězení násilím. 14 hodin. Komisař pro vězeňství státu New York, Russell Oswald, přijíždí. U věznice se už shromáždila skupina rozhlasových, televizních i novinových zpravodajů. Oswald se s představiteli vzbouřenců setká u ústí tunelu vedoucího k Times Square. Nabízí jim, že s nimi bude o jejich požadavcích diskutovat na neutrálním území za dvorem věznice. Vězni ale žádají, aby komisař přišel dovnitř a vyjednával se shromážděným davem. Oswald odmítá. Obává se, že by ho vězni zajali a využili k manipulaci vyjednávání. Mezitím k přední bráně věznice dorazili další dva muži, kteří se dozvěděli o vzpouře.
Jsou to poslanec státu New York Arthur Eve a profesor práva z univerzity v Buffalo Herman Swartz. Oba muži už dříve bojovali za některé vězně a podporují reformu vězeňství. Vězeňská reforma a další témata, na kterých jsme pracovali, byly součástí mnohem širšího hnutí, které proměnilo Ameriku. Hnutí za právní systém, který by pomohl nastolit sociální spravedlnost. Eve a Swartz přesvědčí komisaře Oswalda, aby jim dovolil jít do dvora D, promluvit si s vězni a zjistit jejich požadavky. Proč komisař Oswald pustil tyto dva muže do vězení? Věděl, že je vězni respektují. Doufal tedy, že je nezajmou jako rukojmí. 15 hodin 25 minut. Kameramani sledují Eva a Swartze až k branám vězeňského dvora. Herman Swartz popisuje, jaká scéna se jim ve dvoře naskytla. Vstoupili jsme do dvora D a byli jsme naprosto zaskočeni, šokováni. Ve dvoře bylo nacpáno 1200 lidí. Vůdci vězňů předloží oběma mužům seznam se 6 požadavky adresovaný guvernérovi státu New York Nelsonu Rockefellerovi a prezidentovi Richardu Nixonovi. Na seznamu je úplná amnestie. Záruka pro vězně, kteří se účastní vzpoury, že za ní nebudou potrestáni. Navíc se žádá transport do neimperialistické země, což se vlastně rovná politickému azylu pro všech více než 1200 vězňů. Hned jak jsme seznam dostali, bylo nám jasné, že některé požadavky nejsou vůbec reálné. Chtěli amnestii, což byla velmi obtížná věc vzhledem k tomu, že už došlo k násilnostem a fyzickým napadením. Vězni také chtějí, aby do Atiky přijela skupina 15 sympatizujících pozorovatelů, která by zaručila, že vyjednávání proběhnou férově. Ve skupině mají být zástupci militantní strany Černých panterů a radikálního obhájce lidských práv advokáta Williama Kunstlera. Eve a Swartz se seznamem požadavků odcházejí ze dvora a vracejí se do administrativní budovy. Navrhují, aby komisař Oswald sám prokázal dobrou vůli, vešel dovnitř a promluvil si s vězni. Tentokrát Oswald souhlasí. Snad je to jediná možnost, jak vyřešit situaci bez násilí. Svým rozhodnutím však porušil základní pravidlo. Nikdy nevyjednávejte s vězni, pokud mají rukojmí. Máme 35 životů. A já opakuji, pane Oswalde, jen kratičké zaváhání a bude vás stát jejich životy. Nehrajte si s námi. září 1971. Stále větší počet členů policejních jednotek státu New York se připravuje k útoku na vzbouřence ve věznici Attica, kteří své vězení obsadili a drží 39 rukojmích. Úřady stále doufají, že vyjednávání s vězni zabrání krvavé srážce. 16 hodin 25 minut. Dva dobrovolní vyjednavači Herman Swartz a Arthur Eve se vracejí na vězeňský dvůr. Komisař pro vězeňství státu New York, Russell Oswald, se rozhoduje riskovat a jde tam s nimi. To bylo opravdu statečné. Věděl jsem, že mě jako rukojmí nechtějí. Ale zajetí komisaře by bylo něco docela jiného. Vzbouřenci ve vězení informují Oswalda, že své předchozí požadavky pozměnili. Předkládají mu seznam nazvaný Praktické návrhy. V 15 bodech zahrnuje minimální mzdu pro vězně, zlepšení zdravotní péče a více náboženské svobody. Oswald je ochotný si s nimi sednout k jednacímu stolu a jejich návrhy se zabývat. Ale vůdci vzbouřenců odmítají jednat, dokud nebudou do věznice vpuštěny televizní štáby. Vězni si začínají uvědomovat, že mají příležitost oslovit celý stát, celý svět a vyprávět o svém životě za mřížemi. Komisař Oswald odchází. 17 hodin 45 minut. Oswald učiní rozhodnutí, které bude mít pro krizi v Attice osudový význam. Přistoupí na požadavek vězňů a vpustí novináře do nádvoří. Proč vpouští Oswald reportážní štáby do věznice? Aby vězňům dokázal svou ochotu vyjednávat a hledat kompromisy. Když Oswald a Swartz vstupují znovu dovnitř, kamery ukáží tváře rukojmích.
Začíná se vyjednávat o seznamu praktických požadavků. Oswald znovu a znovu žádá, aby vzbouřenci propustili rukojmí. Znovu se ptám, kdy propustíte rukojmí. Vězni využívají média, aby vyhlašovali stále více politických sloganů a nerealistických požadavků. Posíláte vojáky do Vietnamu, do Santa Dominga, do všech těch cizích zemí, kde utlačujete naše bratry. Tak jen zavolejte jednu z těch vašich helikoptér a nechte nás odtud odletět. Hermann Schwarz tvrdí, že okamžik, kdy do vězení dorazily televizní štáby, znamenal ukončení fungující komunikace. Chci svědčit o vašich zlých činech, pane Oswalde. Když jsme se do vězení vrátili, všechno se změnilo. Vězni se doslova zakousli do Oswalda a obvinili ho a celou vládu státu New York ze všeho zla světa. Před kamerou jeden z vězňů adresuje Oswaldovi znepokojivou výhrušku. Byli jsme k vám příliš mírní. To byla chyba. Měli jsme jen žádat. Proč? Protože máme v rukou 35 životů. A já opakuji, pane Oswalde, jen kratičké zaváhání a bude vás stát jejich životy. Nehrajte si s námi. Nikdy nesmíte do takových rozhovorů vpustit televizní kamery, protože hněvivá a hořká výměna nepřátelských názorů se pak rázem stane divadlem. Pane Svorci, už jsme toho namluvili zbytečně moc. Vězni naléhají, aby jim Svorc přivezl soudní příkaz, záruku beztrestnosti federálního soudu. Ta je má chránit před trestem po ukončení vyjednávání. Předchozí vzpoury vězně poučili, že i přes záruky vězeňských úřadů k odvetným opatřením docházelo. Svorc slibuje, že listinu ráno přiveze. 10. září, 11 hodin 30 minut. Ráno druhého dne vzpoury přiváží Hermann Schwarz záruku beztrestnosti podepsanou federálním soudcem. Ale když chce soudní příkaz předat, vězeňští vůdci náhle mění názor a odmítají jej. Proč vůdci vězňů odmítají soudní příkaz? Bojí se, že byli oklamáni falešným slibem. Chceme soudní pečeť a dlouhodobou záruku, že proti nám nebude použita brutalita, ani nebudou podniknuta žádná odvetná opatření. Někteří vůdci věří, že listina je bezcenná, protože nemá soudní pečeť a zmiňuje pouze první den vzpoury. Pro právníka je pečeť jen ozdoba. Pro ně znamenala velkou věc. Tak jsem řekl, dobře, seženu vám tu hloupou pečeť, pošlu to do Buffalo. Soudcův tajemník vezme pečetidlo, udělá pečeť a přiveze papír zpátky. Tou dobou už do vězení dorazila většina z 15 vězni požadovaných pozorovatelů. Mají pomoci s vyjednáváním. Státní orgány přidali více než desítku svých vlastních zástupců v naději, že tak vyváží možné radikální požadavky. Díky všem těmto pozorovatelům přítomným v Attice proces vyjednávání začíná žít svým vlastním životem. Všichni s napětím sledují, jak se diskuse hodinu po hodině vyvíjí. Jedním z pozorovatelů vybraných samotnými vězni je poslanec federálního kongresu Hermann Badio. Získali jsme přesnější představu, co vězni opravdu chtějí. Připravilo to půdu k vyjednávání s úředníky zodpovědnými za vězeňství. Přestože jednání probíhají jen velice pomalu, rukojmí Mike Smith si myslí, že jsou úspěšná. Vzpomínám si, že rukojmí i vězni měli z jednání opravdu dobrý pocit, že vše je na dobré cestě a že se situace vyřeší bez použití násilí. 11. září, třetí den vzpoury ve věznici Attica. Badio i ostatní pozorovatelé pracovali tvrdě celou noc a vytvořili plán o 28 bodech, který odpovídá na požadavky vězňů. Plán slibuje různé změny ve vězeňství, které je Oswald ochotný schválit, včetně zaměstnání většího počtu černých a hispánských dozorců a zlepšení možnosti vzdělávání. Ale v cestě stále stojí dvě velké překážky. Oficiální záruka, že nedojde k odvetným opatřením a otázka amnestie. Čas se ale nachyluje.
Začali jsme si uvědomovat, že se venku sbírá celá armáda. A byli jsme nervózní, že se co nevidět začne střílet. 19 hodin. Ve vyjednáváních náhle dochází k prudkému zlomu. William Kunstler, obhájce občanských práv, přizvaný do Atiky na přání vězňů, oznamuje shromážděnému zástupu šokující informaci. 28letý dozorce William Quinn zemřel na následky surového napadení vězni, kteří obsadili Times Square. Pro 1280 vzbouřených vězňů je to velice zlá zpráva. Toto oznámení celé vyjednávání úplně posunulo. Cítili jste, jak se atmosféra na vězeňském dvoře mění? Když Quinn zemřel, znamenalo to, že každý vězeň, který měl doživotí, mohl dostat trest smrti jen za to, že byl někde poblíž nádvoří. Vězni okamžitě zamítají 28bodový plán. Proč vězni odmítají tento plán? Jejich hlavním zájmem se nyní stává získání amnestie za vraždu Williama Quina. Vědí, že by mohli být všichni obviněni z vraždy nebo plánování vraždy. Domnívají se, že je jen jediný způsob, jak se uchránit před útokem policie. Musí přijet guvernér státu New York Nelson Rockefeller a slíbit jim amnestii. Doufám, že guvernér tohoto státu bude konat dříve, než bude příliš pozdě. Bez příslibu amnestie se vůdci povstání nevyhnutelně obrátí k násilí. Nemůžeme-li žít jako lidé, pak se aspoň pokusíme zemřít jako muži. December 19, 1771. Věznice Attica, stát New York. Den čtvrtý. Státní policie a dozorci jsou netrpěliví. Už 3 dny se bezvýsledně vyjednává. Smrt kolegy dozorce Williama Quina jejich odhodlání ještě utvrdila. Stále hlasitěji zní volání po ozbrojeném zásahu. Senátor za stát New York John Dunn i další pozorovatelé cítí, že je na čase přizvat guvernéra. Doufají, že Nelsona Rockefellera přesvědčí, aby přijel do Attiky osobně a zabránil tak krveprolití. Pokud by býval přijel a učinil prohlášení pro celý svět, včetně vězňů ve dvoře D, že chápe jejich problémy a že s tím hodlá něco udělat, byl by mohl ještě něco změnit. I přes doporučení Johna Dana se guvernér rozhodne do Attiky nejet. Proč Rockefeller odmítá do věznice přijet? Myslí si, že úřady zodpovědné za vězeňství si mají krizi vyřešit sami. Ve všech pozdějších rozhovorech vysvětluje Rockefellerův tajemník Robert Douglas guvernérovo stanovisko takto. Řekl, poslyšte, jsem si velice jistý našimi zaměstnanci. Státní policie je profesionálně vycvičená a můj komisař pro vězeňství je nejlepší v celých státech. 14 hodin 10 minut. Komisař Russell Oswald posílá vězňům předem připravenou nahrávku svého apelu. Naléhavě vás žádám, abyste propustili rukojmí a přijali doporučení vypracovaná výborem nezávislých pozorovatelů. Mnoho vězňů z 28 body návrhu souhlasí, ale smrt dozorce Williama Quina vyjednávání zcela zablokovala. Bez úplné amnestie nechtějí vzbouřenci rukojmí propustit. Přišli by tak o svou jedinou ochranu. Stát s námi chtěl vyjednávat bez jakékoliv naší pojistky. Vzdejte se rukojmích, nechte se zavřít a pak s vámi budeme jednat. Dokud jsme měli jejich lidi jako rukojmí, nechtěli s námi vůbec mluvit. Pro Oswalda a další představitele státu jako senátora Johna Dana je úplná amnestie něco, s čím rozhodně nemohou souhlasit. Nikdy jsem si nemyslel, že by amnestie byla tím správným řešením. Neexistovala právnická autorita, která by ji mohla udělit, a ani způsob, jak k ní přesvědčit guvernéra Rockefellera nebo státního návladního. Obě strany se octly v patové situaci. Rukojmí Mike Smith sleduje, jak vyjednávání postupuje. Hrozba, že on i dalších 38 mužů bude zabito, je stále větší.
V neděli večer bylo jasné, že vyjednávání selhala. V tu chvíli jsem si řekl, tohle neskončí dobře. Napsal jsem dopis ženě a rodině na rozloučenou. Venku už dokonce i otec Mikea Smitha cítí, že čas pro rozhovory vypršel. Myslíte si, že je ještě k něčemu dobré v nich pokračovat? Jsem otec 8 dětí a Michael je můj nejstarší. Nechci, aby žádné moje dítě zemřelo. Ale jestli má zemřít, tak chci vidět celou tu mizernou věznici rozbitou bombami a v pekle. 13. září, 7 hodin 40 minut, den pátý, věznice Attica. Komisař Oswald se rozhoduje, že už nemůže déle čekat. Získává od guvernéra svolení užít ozbrojené síly. Před kamerami defiluje 200 státních policistů, připravujících se dobít věznici zpět. Jsme na střeše bloku A, čekáme na začátek akce. Toto je tým 270 mužů s puškami. V plánu je zaplavit nádvoří slzným plynem a povstalce tak zneškodnit. Střelci pak mají kryt jednotku, která vpadne do dvora D, hlavní pevnosti vězňů. Státní policie je oprávněna střílet na ty vězně, kteří ohrozí rukojmí nebo dozorce. Spouští se drobný déšť. Komisař Oswald povstalce v Attice naposledy oslovuje. Požaduje, aby okamžitě propustili všechny rukojmí. Vězni se však odmítají vzdát. Vyvedou 8 rukojmích na lávku nad dvorem D a prohlásí, že pokud policie zaútočí, budou popraveni. Vybrali mě jako jednoho z těch na popravu. Vyvedli mě na lávku a přidělili mi 3 vězně jako katy. Zeptali se mě, máš nějaké poslední přání? A já řekl, ano, chtěl bych cigaretu. A oni na to, teď ale nedělej žádný prudký pohyb, nebo si mrtvý. Nedávno získaný záznam ukazuje chvíli, kdy se všechno změnilo. Rukojmí jsou na lávce s noži na krku. Tato pohrůžka násilí rozptýlí všechny pochybnosti, které představitelé státu ještě mají. Rozhodnou se dobít vězení silou. Kolem věznice začínají kroužit helikoptéry se slzným plynem. Přiletěl první vrtulník, zvedl se nahoru a zamířil přes dvůr k Times Square. V tom okamžiku začali schazovat slzný plyn. Jakmile bomby s plynem dopadly, začala střelba. Rukojmí Michael Smith a John Stockholm, oba se zavázanýma očima na lávce dvora D, slyší salvu výstřelu a cítí, jak kolem nich létají kulky. Slyšel jsem výstřely z pušek a cítil jsem, jak mi odštípnuté kousky zdi narážejí dozad. Nejdřív mě zasáhli 4x do břicha a pak, když jsem ležel na lávce a střílelo se dál, dostal jsem ještě 5. kulku do ruky. Policejní jednotka vbíhá do oblaku slzného plynu. Rukojmí teď nejsou vidět. Střelba pokračuje. Vidím, jak kulky narážejí do lidí. Vidím všechny ruce ve vzduchu. A střelba pokračuje. Jakoby měla trvat na věky. Vězeň George Chenevs je střelbou šokovaný. Chvíli jsem měl pocit, že jsem ve Vietnamu, protože kolem znělo tolik výstřelů. Víte, opravdu jsem si do té doby myslel, že vpadnou dovnitř, srazí nás k zemi a nějak zneškodní. Pokojně se vzdejte a nic se vám nestane. Dejte ruce za hlavu. Po 6 krvavých minutách je po bitvě. Na lávce a na dvoře leží rukojmí spolu s vězni, ranění a umírající. Venku nervózně čekají rodiny rukojmích a média. Zvuk výstřelů za zdmi věznice konečně utichne.
O necelou hodinu později vězeňské úřady podávají informace o mrtvých rukojmích. Několika podřízli hrdla. Nemám ještě všechny informace, ale pokud vím, jeden zemřel na zranění hrudníku. Noviny také referují, že rukojmí Mike Smith byl vykastrován. Ze své guvernérské kanceláře v Albany telefonuje Nelson Rockefeller prezidentu Richardu Nixonovi. Chce mu podat čerstvé informace. Hlásí, že vězni ještě před potlačením vzpoury některé rukojmí zabili. Zdá se, pane prezidente, že předtím ještě několik rukojmích zahynulo. Jinými slovy, byli mrtví. Chápu, ale můžete to dokázat, že? S postupným odkrýváním dalších informací však vyvstávají nepříjemné otázky. A když státní orgány ve věznici nastolují pořádek, násilí v Attice pokračuje. Postupujte v klidu k dozorci a nic se vám nestane. září 1971. 10 hodin. Čtyřdenní povstání ve věznici Attica ukončil osudný útok. 10 rukojmích, kteří byli všichni zaměstnanci věznice, a 29 vězňů jsou mrtví nebo umírají. Desítky dozorců začínají zatlačovat více než 1200 vzbouřených vězňů zpět do cel. Jsou to kolegové zavražděného Williama Quina a ostatních rukojmích zabitých během útoku. Mnozí z nich jsou rozuřeni k nepříčetnosti. Policejní kamery jejich hněv zachytili. Plazil jsem se blátem a na mých zádech přistála něčí noha. Začali do mě kopat a křičet. Tak sebou pohni! Na tomto málo známém záznamu dozorci ženou vězně přes dvůr, bíjí je a kopou do nich. Senátor John Dunn je jako zástupce státu jedním z prvních lidí zvenku vpuštěných do věznice. Dovedli mě na místo, kde byli vězni nuceni proběhnout uličkou a dozorci je z obou stran byli. Řekl jsem zástupci komisaře, vidím něco, co bych vidět neměl a radši toho okamžitě nechte. Vězni jsou často pod záminkou hledání zbraní, nuceni svléci se do naha. Frank Big Black Smith je označen za vězně, který vykastroval rukojmího Mikea Smitha. Dozorci jej donutí lehnout si na jídelní stůl s fotbalovým míčem zaklíněným pod bradou. Hrozí mu, že pokud se jen pohne, že ho vykastrují a zabijí. Další špatné zacházení s vězni bude následovat ještě hodiny, někdy i dny po opětovném dobití věznice. 17 hodin. 7 hodin po útoku jsou zpravodajské štáby pozvány na prohlídku vězení. Nelitujete trochu svého ranního rozhodnutí povolit útok? Opravdu nelituji, protože myslím, že ať bychom udělali cokoliv, stejně by došlo k velké ztrátě životů. Věřím, že takhle jsme mnoho životů zachránili. 14. září. Jeden den po potlačení vzpoury ve věznici Attica dokončuje okresní koroner z Monroe doktor John Edland ohledání těl 8 mrtvých rukojmí. Oznamuje šokující fakta. Ve všech 8 případech muži zemřeli na střelné rány. Žádná podřezaná hrdla nebyla prokázána. Další vyšetření potvrdí, že to byla státní policie, nikoli vězni, kdo zabil všech 10 rukojmích. Lékař vyšetřující rukojmí také potvrdí, že nikdo z nich nebyl vykastrován. Řekli tiskovým agenturám, že jsem byl vykleštěn a vězeň jménem Frank Smith mi nacpal moje varlata do úst. To se nikdy nestalo. Americký národ je v šoku. Během několika minut chaotické palby zahynulo 39 lidí. Krev lidí z Attiky je na rukou guvernéra Rockefellera. Na Rockefellera se snesly protesty veřejnosti. Znovu volá prezidentu Nixonovi. I přes nová zjištění se oba shodují, že útok lze ospravedlnit. Je možné, že některé z nich zastřelili dozorci, ale takový je život. Hodně jich zachránili a já nevěřil, že vůbec někoho dostaneme ven. Vždyť jste zachránili spoustu rukojmích.
Ano, přežilo jich 32. Tak jsem to myslel, stálo to za to. Veřejnost se chce stále dozvědět, proč k tragédii došlo. Vzhledem k počtu mrtvých a zraněných v Attice bylo jasné, že dojde k vyšetřování. Ale bude trvat ještě přes 30 let, než bude možné vyslechnout si názor všech zúčastněných. Duben 1972. 7 měsíců po nepokojích oznamuje zvláštní komise státu New York výsledky svého vyšetřování. Mimo jiné konstatuje, že státní orgány užily při obsazování věznice nepřiměřené síly a že guvernér Rockefeller měl přijet do Attiky osobně. Nejbližší Rockefellerův spolupracovník Robert Douglas po letech vysvětluje guvernérovo rozhodnutí. Nikdy neměl o svém rozhodnutí žádné pochybnosti. Upřímně věřil, že by to nebylo správné, že není možné, aby někdo zajal rukojmí, vyhrožoval jim smrtí a tím zahnal celou vládu do úzkých. Generální prokurátor státu New York podává žalobu na 62 vězňů, kteří vzpouru rozpoutali. Škála obvinění se pohybuje od napadení až po vraždu. V reakci na to se ustavuje pomocná skupina, která najímá právníky po celé zemi, aby vězně hájili. 1974. Elizabeth Finková právě ukončila právnickou fakultu. Nechá se přemluvit, aby této organizaci pomohla. Řekla jsem si, daruji jim v létě 14 dní a z těch 14 dní se stalo 27 let. Přes veškeré jejich úsilí jsou dva vězni z Attiky, John Hill a Charles Pernasilis, odsouzeni za napadení a vraždu dozorce Williama Quina. Mezitím státní žalobce Malcolm Bell sbírá důkazy proti policistům, kteří během zásahu stříleli. Prozradil nám, že jeho nadřízení toto úsilí systematicky podkopávali. Znovu a znovu se mi stávalo, že když jsem své důkazy chtěl předložit porotě, zamítli mi to. Porota přece nemůže dostat důkazy o zločinech spáchaných muže zákona. V prosinci 1974 dává Bell výpověď. O 4 měsíce později svá obvinění veřejně publikuje v úvodníku listu New York Times. Stát obvinění vyšetří, o porušení zákona však nenalezne žádný důkaz. 31. prosince 1976. Ve snaze ukončit pětiletý právní konflikt dává stát New York vězňům obviněným z vraždy dozorce Quina milost. Všechna další možná obvinění proti vězňům a policejním jednotkám či dozorcům jsou stažena. Žádný z policistů potlačujících vzpouru nestanul nikdy před soudem. Zranění dozorci a členové rodin zabitých rukojmích na své hrozné zážitky nikdy nezapomněli. Vzpomínky jim po léta bránily v normálním životě. Byla 70. léta a tak nám jen řekli, chovej se jako dobrý kovboj, sedni zpátky na koně a vrať se do práce. Dcera Williama Quina, Dee, říká, že ačkoliv představitelé státu ujistili její matku, že se o ní a její dceru postarají, dostatečně jim nepomohli. Nevím, jestli se dá spočítat cena lidského života, ale kdyby to bylo na mě, chtěla bych víc. Myslím si, že ti muži a ty vdovy a celé ty rodiny si zasluhují více. Attika se posléze stala rozhodujícím mezníkem ve snaze prosadit vězeňskou reformu. Vězeňské orgány přijaly okamžitá opatření ke zmírnění rasového nepoměru mezi vězni a dozorci v Attice. Do července 1972 byl sbor vězeňské stráže doplněn o 18 afroamerických a dva hispánské dozorce. Až do vzpoury postrádala věznice kvalitní zdravotní péči a vybavení pro trávení volného času. V roce 1976 rozhodl federální nejvyšší soud, že vlády jednotlivých států mají povinnost poskytovat ve svých věznicích kvalitní zdravotní péči. Rodinám postižených dozorců se stát New York nikdy oficiálně neomluvil, ale vyplatil jim alespoň odškodné. V lednu 2000 obdrželo více než 500 vězňů a jejich rodinných příslušníků, kteří podali hromadnou žalobu, odškodné ve výši 8 milionů dolarů. V roce 2005 se stát New York mimosoudně dohodl s organizací Zapomenuté oběti Attiky, která jej žalovala za nezákonná zabití. Členové rodin bývalých rukojmích dostali 12 milionů dolarů.
Pro mnohé však události v Atice stále ještě vrhají dlouhý stín. Když vzpomínám na Atiku, cítím hluboký smutek. Vpadli tehdy dovnitř a stříleli jako šílení. Byli tam lidé, kteří se vzdávali. Vzdávali se a stejně je zabili. Tragické události nastartovaly změny. Až dojde k dalším vězeňským vzpourám, a k těm pravděpodobně dojde, věřím, že si každý vzpomene, co se stalo v Atice, a dá více prostoru vyjednávání, aby se problémy vyřešily s mírem. Dvě desetiletí po vzpouře v Atice 11. dubna 1993 došlo k nepokojům ve věznici Lucasville ve státě Ohio. Vzbouřenci zajali rukojmí a poté, co došlo k zabití jednoho dozorce a 9 vězňů, se dožadovali amnestie. Vedení věznice neřešilo věci silou a přivolalo školené vyjednávače. Úřady žádnou amnestii neslíbily, přesto vzpoura skončila po 11 dnech bez střelby a násilí. Z tragédie Atiky tedy přece jen vzešlo něco dobrého. Poučení pro budoucnost. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo ADV Studio v roce 2008.